Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. V dnešním článku s názvem Jak souvisí váš sen s tajnou zbraní zvanou Neokortex se dozvíte o základní esenci a tajné zbraní, díky které vaše cesta za životem bez hranic začne. Životní změna, úspěch, bohatství, to všechno začíná nějakým proč. Dostatečně silným osobním důvodem, proč by kdokoliv měl změnit své návyky a dostat se ve svém životě z bodu A do bodu B. Ať už se v oblasti dosahování úspěchu pohybujete dlouho, nebo třeba jen krátkou dobu, tak se pravděpodobně shodneme na tom, že na začátku všeho lidského počínání byl, je a vždy bude sen. Ono dostatečně silné proč, které někomu učaruje natolik, že se rozhodl si zadaným snem jít. Často i navzdory všeobecnému přesvědčení, že není možné jej dosáhnout. Co je sen, to už většina z vás ví. Kde však najdete svou tajnou zbraň, která vám pomůže k tomu, abyste svého snu dosáhli? Jak správně tušíte, to místo je ve vašem mozku, část zvaná neokortex. Právě díky neokortexu máte možnost stát se tvůrcem svého života, protože tato část mozku vám umožní vidět celkový obraz, který je nutný, abyste se mohli pustit do díla, ale zároveň vám umožní kreativně vyřešit jakékoliv potíže nebo detaily, na které cestou narazíte. Nemeškejte již tedy více a běžte si přečíst celý článek, ve kterém se dozvíte, jak svou tajnou zbraň využít k tomu, aby váš život neměl hranic. Odkaz najdete níže pod tímto videem. Přejeme vám mnoho úspěchu. Tým životbezhranic.cz